Vítejte na předposledním závodě naší sezony. Malé info pro tento závod. Po tomto závodě se jede Abu Dhabi, toto je Las Vegas. A co k tomu ještě? Příští sezona budou F11 česky. A to je tak asi vše, co potřebujete vědět, co se za tu dobu změnilo. Když jako plánované 20 česky byly na třetí sezónu, to k tomu dodat, prostě tak. No, takže. Naposledy vyhrál Jakub Delong. Dneska s náma též tady bude, jenom připojí se později. A máme tady rezervního řidiče, Brože Michala, prostě Michala, který naposledy vyhrál Azerbajdžán, což to jsou s tímhletím závodem 3 zpátky, myslím už. Ne 2. Baku bylo 7, myslím. Singapuru 8, teďka 9 a potom 10. Jo. 3. Jo. Jej. Lehký touch zdí, ale nevadí. Tak. Jediný člověk 5 chyčer, co? OK. Kolik si dá své teplé kolo? Nebo horké, nevím. No to vlastně podobně dá se říct. Jsem retardovaný, jo. No což, na své horké kolo. Tak, před sebou má Delonga, jestli se nemýlil, nebo Lukáše Frantu. OK. Takže, Goldix. Máme tady 2 řidiče Mercedesu, tady nový jezdec a nějaký Skywalker, to si mohl vybrat lepší jméno. Hned před ním Bohouš. No. Jakub. Co robí Jirka? Jdeme si podívat na Jirku. Jako tady se podá takový zátuzí, jak se na to koukám. Co Jirka dělá? Jo, a Red Bull má speciální liverku na Las Vegas. Hezky bílou liverku. Jirka má též helmu na tohleto i čermis. Může se to hned podívat. Když ona jde blbě vidět ta jako helma. Taková tmavší. Kolix minuta 31. Za ním hned Michal Brož z minutu 32. Speciální liverka očividně. To jsem ani nevěděl. Na Las Vegas, OK. Hned za ním Trollo. Též speciální liberka. Co máte všichni s těma liberkama, ty vole? To tam nepokapím. Čo Jirka? Jirka jede. Ne, já věřím Jirkovi, že dneska na pódium. Ještě skoro nereální u Jirky, ale Jirko, já ti věřím. Jest Jirko, šikovný kluk. Tak. Tak máme 12 minut do konce. Času hromada. Bohouš na 5. místě, jeho tým to překonal v čase. Mexter, samozřejmě. To musí být. Osobně sázím dneska asi převážně zase na tu top 3, Brož, Mexter a Goldix. Ty taky bojovali Baku.
Codex, jo. Pitech, Mexer se bude snažit dát ještě lepší kolon, nebo... Nevím. Troll, co jeho teammate? Paverix na 6. místě. Lukáš Franta na 7. Jakub je Motogedera. No, já mu budu říkat Jakub. Taky zajímavá helma. Jo, tady tohle je kdo? To je Paverix? Ne, to je Trollo. Jo, uhýbá. Ok. Je hezký, že jako myslím, že tady ty mezi sebou... Ne, já nevím, co se přesně stalo, aby že jednou snad Troll neuhnul. Ale úplně omylem a vrátili se nejhezký muž teďka. Fireplace, kdy penalty kožnou vid Bohoušek. Oj, aha. Jo, to je píčovina, ne? Počkej. What the fuck? Migration host? Wait, co se stalo tady? Počkejte vteřinku.
Pardon, jsem zpátky, já jsem tady něco malo řešil. No bohužel, co k tomu, jako restart lobby, jako je to debilní, no, ta hra, co k tomu dodat? Už jsem se stal s William sama tady dole. Právě William zaletěl do zdi, proletěl voletím. Mi to do píči. Je to blbé, no. Co k tomu dodat? Jako Yamato Gedra dá lepší čas na jede do pitu. Což pro všichni jezdíte jako debilní do pitu a vlastně ještě ta kváda, takže pohoda. Anakin Skywalker. No. Takže Pavrix je Decision. Piču, už mluvím tak smutně, no to je jedno. Maxter, co ty? Max minuta 32. Cash Veranta. Oba dva Red Bully úplně dole. Ale pořád bohuší, jo, Mercedes je mnohem na to líp jak Red Bully. A to tady ten dosencápek bojuje o titul. Neboli Čermis. Myslím, že zrovna ty Čermis, jak, nevím jestli Jakub, ale Codex a Maxter. Myslím. Ani jsem si jistý. No. Hezký záběr na pity, víte co. Tak jdeme se koukat na Jakuba. Když počkej, spíš bych šel koukat na Jirku. To takový ocas Jirka. Tím nemyslím jakkoliv špatně, Jirko, jestli ty to někdy uvidíš. Proč by nemohl být? No. Jako... Proč by nemohl... Ale... Určitě to bylo, většinou, co to bylo? Jo, tam dobrý. Proč by nemohl... Hele, jako... Jako já nevím, co tomu říct upřímně, protože... Říct, já bych to řekl úplně jednoduše, já to bude říct, jako znít debilně, takže to říct, nebo to říkat nebudu. No, prostě ne. Ono jako... No ještě na okolí, jestli by lidi byli nasraný. Jako ono, kdyby se stalo třeba na začátku, což ono se stalo asi už jenom v 5 minutách, napíšu DMs. Boušu tady to, dobrý, já tě to řešu na kolu. Bylo by to ještě, jo, dobře, říkám, ještě jako lidi by mohli být nasratý, což já nepotřebujem, ale jako já vám věřím. Ale jako bohužel pořád si může říct, že si na tom mnohem líp, tady s tvým kolegou, jak celý Red Bull. Protože tak bídný výsledky Red Bullu jsem v životě neviděl. Ty vole bohužel, já streamu, já nemůžem. Myslím po závodě, jo, po těch 25 kolech. Právě stojí Red Bull na trati. Joj. Se stala nějaká nehoda s Red Bullem, Jirka je venku s urvaným kolem. Když vlastně Jirka zapomněl používat brzdy. Ne, Jirko, sorry. To je Red Bull, to je nějaký bídný. Co se děje?
Všichni skoro v pitech, Troll ještě zkouší zajíždět nejlepší kolo. Máme 30 sekund do konce kvalifikace. Anakin Skywalker. Anakin Skywalker. Jakub. Co? Projíždí a sektor žlutý. Máme asi jenom pár sekund, dokonce vidím tady, že je žlutý sektor. Jo, jde pustit toho. Jde pustit, jak se jmenuje. Zapomněl jeho jméno. By to Martina nebo toho. Ne Martina, jo, Martina. Já to tu úplně odstavil. Lukáš Frantadel, Čermis též. Bohuž, jasně. Anakin Skywalker retired from the session. Brož. Co ty? Jo, už vidíme, Anakin, co tam dělá. OK, pojď. Zde Michal Brož lepší čas. Yes. Podle mě Troll se posunul před Michala a Michal to nevzal, nejsem si jistý. Už jen čekáme na Bohouše. Je to z Mercedesu. A velká cena Kanady, cože? No což. Velká cena Las Vegas za chvilku začíná. Tak výborně. Jsme všichni dojeli. Tak. Myslím, že Coldix, ano. Nejrychlejší kolo, minuta 30. Moc pěkné kolo. Gratuluju Coldixovi, Maxterovi a Brožovi. Brož. Nějaký ty penalizace tam byly, ale tak to je už jedno. Jo. Tak proč teda restart, když jako ten grid dám úplně stejně? Tak v tom případě se nic nezmění, bohužů. V tom případě to nemá smysl, ne? No, a když dám ten grid úplně stejný, tak to se změní. Vás posunu opět pozici zpátky. To mi nedává smysl, bohužů. Já úplně nevím, ale dobře. Takže zase... Jo, Formation Lab. Coldix Maxter. Bude zajímavý Las Vegas. Delonk je tady, vítej Deli. Tobě se budou připisovat body do Alpinu. Ne, do McLarenu. No jasně, můžu dát edit grid bohošu, ale jako jak mám vědět, kde jste vy skončili, jako já vás můžu dát třeba na ty zpátky na těch 5 pozic, ale jako to jako nevíte, jestli vlastně zase potom by nevzal ten čas lepší. Což necháme to tak, jako je. Kdo se vyjebal? Čermisa Paverix. Čermis to dal na 8. místo, gratuluju. Máš to klopil, jo? Klip, ok. Už začíná závod bohošu. Ne. A jenom otázka, co děláš první?
Ne, ty jsi první, Anakin. V 11. místě si rozhodl, že půjde na první, dobře. Bude lízat zeď, ok. Meet the Grims. Běží brdo. Že to byl úplně... Já jsem zapl mikrofon teďka. No, to je jedno. No což, Codex DeLong. A ty jsi úplně poslední, boušu. Tak jo. Už přijíždí první sestava na grid. Okay. Myslím, že ta pozice úplně není dobrá, ještě ten grid sám to, jako, když to nedobrzdíš. Barně, Maxer, Broš, Trollo, Lukáš, Bohuš, Jirka a DeLong. Tak jo. Vidíte na velké ceně Las Vegas, dámy a pánové. A červená světla zaslí a máme oštartováno. Ne, já nebudu jak Slováci jsou hrozný, teda co? OK, Maxter to... Nikdo prosím nerostoč se... Ne! Já říkám, nerož to... Ty vole, Pavle, čo jsi porobil? Nalevo hned, Michal Broš. Můžeme si dát hezky pohled tady. Nějaký fight to tady nevypadá, nebo vypadá. Lukáš Franta hned za nima. Pavle, čo robíš? Ne, ale jako má hrozně štěstí, Pavel. DeLong hned to. Myslím, že se on protočil, že on má nikdo to. Tady je fight mezi Red Bullama. Červ potřebuje body. Bojuje o titul. DeLong předjel Jirku. Jirka, what are you doing? Jirka zase nemá křídlo. Což to je klasika. Ne, Jirko, jsi fajn. Něco se stalo, jestli se mi zdálo, nebo... Protože všichni mají křídlo. Pokud pokusí se Čermis o overtake, vypadá to, že jo. Užil baterku a nádherný čistý overtake na Anakina Skywalkera. Anakin Skywalker se asi nedá. Budeme bojovat. Vypadá to tak? Nevypadá. Vypadá to, že mu došla baterka. Dodnu si telemetry, ať lab nepotřebujeme. Můžeme ještě detaily, můžeme si dát to. Tyhle Trollo spadlo o nejvíc pozic ze 4. místa na 8. A Jirka jde do pitu, mění si křídlo. Nejvíc pozic. Co? To je jedno. Pozic nejvíc dostal nahoru Bohuš. Nejvíc spadlo Paverix, už jsem říkal. Ne, Trollo ještě víc, ty vole, co se děje tady. Anakin Skywalker retire from the session? What happening? Stalo se tam něco? Jako ono? Jako nevypadá to, že by se tady něco stalo, jestli nevidí nějaký jako kusy křídla nebo jak něco. No, nevím. Takže, jak jsme tady na tom, Maxter vede závod, Codex hned za ním. Michal Broš z nejvíc procentá baterky. Za Codexem. Lukáš Franta, no jo. Za ním Jakub Gedra. Bohuš. Nejméně procent baterky. Jakub Gedra má skvělý management, má 90%, skoro 100, možná už má 100. Teď by měl velkou šanci Jakub Gedra overtakenout Lukáše Frantu, i tady lehký kontakt. Nevadí, nádherně side by side v zatáčce. Jakub DeLong to zkusí zvenku, ale nevíde mu to, nevadí. Broš Michal a i Maxter se propadl za Codexe.
Tež Brož Michals má skvělý management baterky, skoro nejvíc ze všech těch tytohle vláčku, jestli dá říct takhle. Tak. Dobré. To úplně nevím, jestli bylo chytrý od Maxtra, jako dive bomba, jestli se nemýlim. Ale toto vypadá zajímavě. Holy shit. Oni chvilku podle mě byli 3 vedle sebe, ale nejsem si jistý. Brož Michala přebírá. Side by side s Coldixem. Vypadá to, že půjde poslední na brzdy a Maxter mu tam hází dive bombu, která mu úplně nevyšla. DeLong na 8. místě, Čermis na 6. Colix bere své první místo zpátky, dominuje celému, no dominujem. Michal, no dobré. Ještě nebudu nic. Maxter bude mít menší problém s Jakubem. Ale uvidíme. Máme pořád 21 kol do konce. No, 22, když to vezme s tím posledním. Maxter skoro stejně baterky. Ten Colix a Michal. Nejblíže k titulu momentálně, když sečteme body, je Coldix, za ním Maxter a Jakub Yamato. Dá se nejsem jistý. Brož Michal je rezervní jezdec, takže ten bude sbírat body až příští sezonu. Tady chyba na straně Coldixe. No což, to je jedno. Ani jeden nepoužívá baterku, jsou side by side, ojí byl hodně od sebe kousek této zatáčce. Colix poslední na no když poslední úplně nevím. Ojí teď trošku podklouzl Michalovi. Maxter dohání Michala, podle mě Michal už budeme trošku potřebované pneumatiky, to můžeme jednoduše poznat, že jako možná tam něco málo má, ale nejsem si jistý. Ještě když přibrzdí. Možná ten povrch už je trošku zničený, ale já nevím. Tady je zatím Čermák Jakub, 5. místo, předehnal Lukáše Frantu. Lukáš zase propal na 6. místo. Před Čermisem je Jakub, další Jakub, ano. Čermis je taky Jakub. A DeLong je taky Jakub. Je tady nějak moc Jakubů mi přijde. A Jirka! Můj favorit. Paverix a Trollo jsou hned asi že za sebou, no. Lukáš Franto, co pak se děje tady? Pořád se jenom propadáváme. I DeLong, což to je jeho tým. Pardon, já jsem chtěl říct, že vypadá DeLong je, myslím, že týmový kolega Alpinu. Myslím, že Lukáše. A Trollo se tam chtěl procpat, ale zavřelo mu to tam. Protože Trollo má úplně v prdeli levé křídlo. Ale jako fajty tady probíhají hezké tady vzadu. Čisté, hezké. Tady vidět, jak je to úplně na to zatáčení. Tak musí mít to, tady už je na 5, tady pořád Trollo na 4, kvůli tomu. Jakub DeLong, McLarenu. Jakub, Čermis přidal Jakuba. Teď se Čermis hodně musí snažit, aby, jak bych to řekl, on bojuje Čermis o titul, snad myslím, že 3. o titulu. Myslím, že tady to bude hodně zajímavý boj o titul.
ten poslední závod, který se jede příští týden, no příští víkend. Brož Michal. Proč Michal přejíždí Maxtra, pardon. Zamyslel jsem se to něčím, píču na to jedno, ale Maxtra, výborně. Proč Michal přijel Maxtra, za Maxtrem hned je Čermis. Jestli pro ně bude problém, zjistíme za chvilku. Pro Čermis se spíš bude problém Jakub Yamato. Brož Michal je druhý. Maxtra teď dominoval. Hodně závodech. Je poražen rezervním řidičem McLarenu. Příští sezónu tady ten vlastně řidič půjde do, myslím, že Ferrari, nejsem si jistý. Je tady nějaký, že by pokus o předjetí Jakubem, nevypadá to. Tady můžeme vidět excelentní jízdu přeladěnou Koldixem. Za ním Michal Brož s Maxtrem. Brož předjetí nádherné od... ryba, kontakt, jak něco zezdí. Tady se něco úplně maximálně podělalo. Co se stalo, dozvíme až příště. Čermis je absolutně bez křídel. Jakub Yamato využil situace a přidal Brože Michala, Maxter a Codex. Paverix 3 sekundová penalizace na multiple warning. Časté parování, dá se říct. A Paverix je u svého týmového kolegy. Ale oba dva jsou na bodech. Čermis je též u svého týmového kolegy Jirky. Ale podle mě tady bude větší boj Williams proti Red Bullu. Nádherný overtake od Paverixe. Za ním je Čermis. Za Paverixem, pardon, Paverix neovertakenul Trolla. Delon je na 7. místě se svým týmovým kolegou. Jirka, často dá se říct, jako, že to napomenutí? Nebo jako napomínání, ale to spíš ne, jenom varování. Je zajímavý fight, tohle stojí tady něco bohouš, to pere hodně blízko zdi. Jakub Michal overtakenul Jakuba, jak se koukám. Tady ty fighty mezi... Tady to celá jako top 4, top 3 měly skvělé fighty, čisté a skvělé. Jenom by mě zajímalo, co se stalo s tím Čermisem, jako proč se tam to... první lidi už jsou pitech. První jezdci, pardon. Delong a... Trollo? Ne. Delong a někdo ještě, já nevím kdo.
No, Paverik se též v pitech. Bíží z pitu. Jirka se dostal na 10. místo, už na bodovaném místě, Jirka. Moje gratuluju, Jirko. Jo, i to vidím, Delong a Lukáš byli v pitech. Kolik zdrhá, co může. Před Maxrem. Jakub, Yamato, Bohoušek. 3 sekundy penalizace, časté varování, takže asi corner cutting, pořád ho varovali a teďka ta penalizace. Jakub jede, Yamato jede do pitu, Bohouš ne. Prosím, nedostavíte penalizace, když jdete do pitu, ano. Jdeme se podívat na pit, ano. Nic včasně na plánu nemám. Co tady se nic neděje? Ne. Jdeme se kouknout na pit. Trvalo 3 sekundy, časté varování, pánové. Motor nasazené křídlo a jedem. Perfekto. Vypadá to, že budou side by side s Lukášem Frantou. Ano, jak jsem říkal, side by side. A i tady jedině zavřel Lukáš, nebo spíš ten, vole, 10 sekund corner cutting, vole, Bochouší. Martine, co děláš? Jo, takže on pojebává. Ej. Ok. Máme 15 kol do konce. A DeLong. 3 sekundy za časté varování. Pánové, můžete, co děláte? Jirka dostal jenom jednou penalizaci. Což to je pro Jirku jako docela to. Zázrak. Před nimi Čermis, má křídla, doufám, všechny. Ano. Všechny části, i plejty, nádhera. Čtrnáctko do konce, vede nám Brož, Michal, Pitech, Bohuš retired from decision, Coldix, máme safety car, myslím. Ano, máme safety car. Lukáš Franta též se vyboural. Co tam se stalo? Jakou by to odstavil vůz, vyboural se, nebo nevím, co se stalo. Doufám, že to nebude nějaký atentát, to by bylo hodně špatné. Pro Martina. Vidí Bohošu. Přijeme, že momentálně Martin pohřbil jakoukoliv šanci na titul. Zde vidíte safety car, jak se ještě dovidí safety car. Ještě mi safety car, perfekto. Michal Brož vede celý závod. Já nevím, jaká je strategie. To se ani neříme. Já myslím, že to docela jeho strategii pojebává. Jestli jako chtěl to zkusit jako vytáhnout co nejít, aby nemusel, aby mohl pitnout, ale třeba s velkým nástukem. Jirka má 2 body, což to je, Jirko, gratuluju. Myslím, že má 2 body, myslím, že jo. Nevím, nejsem si jistý. Nádhera, Michal Brož Pitech. Teďka jsem to vyplatil a bude safety car. Teďka by se mohlo hodně jezdců, kteří jsou pozadu, přiblížit. Drive to panel spinning under safety car. Paverix, what are you do that?
kde máme extra, on se propadl na 4. místo, on byl v 5. Aha, Jakub Yamato, jasně dohání safety car. Paverix 3 po warning. Ty vole Paverix, what are you doing? On má 30 sekund od Čermise, jo. Jirka má od... Jo, je do pitu. Ne, prosím, dobrý. Jirka předjede tady hezky. Ano. I nové křídlo očividně. To byl jsem plate, ale nevím. Jsou hodně blízko Brož a Codex, hlavně to jako nepodělat, zbytečné drive-thru. No, prosím, jezdíte pitech, nemůžete udělat drive-thru, když je safety car, jo. Maxtra Troll, Medium tež, no, to je jedno. Pardon, já jsem tady zažraný do toho, že jak je ten monopostup je jiný, jak tady, je to je kratší a ty sekundy tady, to je to hrozně dlouhý. Tady ty kola jsou větší, jako chápete, ne, já radši držím hubu. Čo se děje? Na pána Nováka spadl strom. Já jsem se dosrl. No tož. Já jsem se dosrl. No, tak máme nádherné Las Vegas tady, jo. Nevím, o čem mám mluvit. DeLong DNF. Co je tak těžký na Las Vegas? Co je tak těžký? Jsou rovinky, pár zatáček, ty vole. To ani nemáš, pane bože, nemáš ani 90% návodu. Dobrý, dámy a pánové, dejte vteřinku, já jsem hned zde, že se vtýká.
Tak jsem tady s dalšíma informacemi. Myslím, že sleduje jenom Michala, to je jedno Michala. Jestli myslíš, tak začnu s Delongem. Prostě se vyboural, Lukáš Franta mi říkal, že ho vyjebal Gedra, bohužel nemá klip, takže nevím. A oba dva Mercedesy, to je prostě Mercedes taktik. A Čermis, presidí to smyklo a no, prostě víme. Počkej, on už je nový intro? Jo, a jo, on už je nový intro je tady ve 25kách. No tak oni to předělali celý, oni jenom ty 25ky, jenom ono prostě prohodili, no. No což, vítejte na restartu. Pane to mít hezký této zatáčce, že uvidíme skoro vše. Vidíte hrozně pohled z vrtulníku, ale bohužel nemůžu. A máme zpátky, jsme zpátky v závodě. Prostý výpad, škoda. Takže. Nexte předjíždí Jakuba Gedru. Je tady chyba na straně Nextra, Čermis hned za nima. Máme 10 kol do konce. A máme Baverich se očividně nedobrzdil. Prácho pršli. A Jirka je 8. No ale pořád Jirka aspoň na bodech, víte co, že Jirka může být šťastný. Jsem zahnívání kol. Děkujeme to Get from the session, co se stalo. What happening? On to prostě returnul na Kubu Gedra, nebo... Ne, omluva Lukášovi. Nemám páru, nevadí. Takže. Jedem. Bude už přestal. DRS enable. Máme zpátky DRS-ko. Jirka je sedmý. Michal Broš hned za Koldixem, Maxter, Trollo, Čermis, Paverix a Jirka. Z toho Paverix v pitech, takže Jirka má velikánskou šanci, protože to nebude. Oba dva nemají pravý plate. Jak tam leží ten plate? A nevím, či je asi Jirkova. Nebo Paverixova, nevím. Nevypadá to, že by to... Jirka se snaží co nejrychleji dohnat Paverixe. Čermis. Že by pokus o overtake naprosto, Čermis se snaží overtnout Trolla zleva, side by side, přímo. A hezký clean, nádhera. Čermis se poslal na 4. místo, tam byl nějaký plate. Někomu nepoškodilo kola, doufujeme. Čermis se dostal na 4. místo, je hned za Maxtrem. Kvůli zajíždí nejrychlejší čas, hardech. Co tady? Má prostě Jirka. Má legenda. Tak.
Hmm. Může být, že mi se mohl pokusit overtakenout extra. A to si dozvíme za malou chvíli. Máme 17. kolo z 25. Hmm. No, takže. Power šel na softy. Trullo se snaží dotáhnout Čermise. Špatný management baterky, úplně všichni ty vole, no, špatný. Nikdo nemá baterku. Úplně zbytečně Čermis, úplně zbytečně. What are you do that? No, šikovnej. Čermis. Oj, Trullo předjíždí Paverix, Maxera, pardon. Myslím, že Trollo nevím, jestli bude na pódiu. Tak. Trollo se hodně rychle přiblížil Brožovi, pokusí se ani overtakenout v této zatáčce, uvidíme. Z venku ho vzal Brože, moc pěkné. Nevím, jestli to bylo úplně clean, Brož nemá pravý plate. Ty vole, ale jako Trollo nějak zrychlil, ne, ty vole. Toto se mi nevychází. Trollo má 11 kol staré pneumatiky. Mech předjíždí Brože. Dámy a pánové, co se to děje? Co se děje Brožovi? Ne, to je špatný. Mixer Trollo má nádherný management baterky. Šetří si baterku. Perfekto. Moc pěkně. Ej, tam Trollo, Mixer dal Zase mi nebo nemá křídla? Ne, on fakt nemá křídla. Ale přesto vede. Ale ne, už ztrácí. Pro Codex se to vypadá bídně. Aby se nikde nerozebal Codex. Musí je zapatrně. Čekaj, jenom kouknu se rychle na tu zatáčku. Brdi, dobrý. Very good. Myslím, že on nemá už skoro... Nemá plate, nemá levý křídlo. Nebo jako trošku mu tam zbylo. Čermis má oba dva platey, Moroš Michal nemá první plate. Co Jirka? Jirka nemá první plate. Tady máme všechny platey. Takže, Maxter pokouší se přijet Trolla, nedaří se mu to. Tady probíhá nádherný fight mezi Trollem a Maxterem. Mezi tím dohání Codexe s rozbitným křídlem. Pro Codexe to vypadá velice špatně, možná bude muset jít do pitu. A to si dozvíme za malou chvíli, až se pojede na poslední rovinku. Máme 19. kolo 25, 6 do konce. 7, když budeme počítat, je to poslední. Nevím, jaký má plán tady pan Codex, tady viděl jsem ten cut, vole, Maxre. Trollo, Codex, Brož, Micha. What the fuck? What? Co? Počkej, co? Počkej, kde se za Michal? Jo, Michal se spavnul jako ze zdi, nebo co to jako, what? Můžu se zeptat, co se právě stalo jako s Michalem? Počkejte, já jdu do Red Bullu, já jsem...
Takže jak jsem tak zjistil, Michalovi přestala fungovat Wi-Fi, takže za něj jel NPCčko, skončil na 4. místě a naskočila mu Wi-Fi a je zpátky. Čiže můžeme úplně jednoduše zjistit, jestli za něj jde NPCčko. Jo, jde za něj NPCčko. To je NPCčko, to jde vidět. Musím nechou počít, až se naskočí Wi-Fi. Michale. A proč pořád Kodix vede, když nemá křídla? No tak, snaž se. Máš úplně jednoduše otevřenou cestu. To je jako... Musíš využít této situace, Trollo, snaž se. Má zase 14 starý pneumatiky a zase Kodix má 10, ale pravda, že má křídla aut. On tady hraje docela jako do karet tomu Kodixovi, že jsou to jenom rovinky skoro. What the fuck? Kámo, Michal je pátý, já první? Co to je? Ne, já to miluju tohle. To je tak hrozně stupidní, až je to dobrý. To je... Michal, ty prakticky podvádíš, ty vole. Jemu se vypojí internet, on tam má boty, předjede a nahodí se mu internet, ty vole, to je něco. To je něco tohle, dejte mi vteřinku, nebo počkejte. Michale. Holy shit, tak to je top tohle. Dámy a pánové, toto je docela zajímavé. Předpokládejme, že Michal pořád vede, protože toto je fakt jako zajímavý. Já si nedělám prdel, toto je fakt zajímavý. Aby se mu to jako 3 kola do konce, doufáme, že se to Michalovi nepodělá, třeba nevím. Budeme to sledovat, jo? Budeme sledovat Michala. Protože doufáme, že se mu to třeba nepodělá kolo jako chápem se, že jako třeba chvilku před cílem. Protože to je jako fakt jako zajímavý. Každým kolem je Trollo blíž a blíž tomu Kodixovi. Podle mě byl mohl obrtím za chvilku. Čujte, já mám nápad, já si takhle připravím na Michala. A je to tady, máme overtake. Možná. Nejsem si jist, ale asi jo. Já nejdu slyšet. Chuj, já nejdu slyšet. Jak dlouho nejdu slyšet? Pardon, jenom že to. Dekla dokonce, Trollo chce za chvilku overtake na Kodixe. A Michal Broš je zase první. Toto ví nefážně nevychází. Jo, kdybyste to nepochopili, on, jak bych to řekl, je mu pojevá Wi-Fi, takže on si zmizí, nebo stane se z něho bot, a pak zase se zjeví. Pak se, prostě Michal se potom zjeví a je první. Což to je jako fakt zajímavý. Toto já to nechápu, ale jako ono tady nic neděje, protože Michal je rezervní jezdec, takže
On sbírá body jenom McLaren na konstruktéry. Jo, to nejde Michal, zase bod. Jednoduše to poznáte, protože Michal nejde na dvojku. Michal jde nejmí na trojku. Jo, pardon, já jsem se překlikl. Jo, to jde vidět. Jopa, to je bod. Pane bože. Máme 2 kola do konce, když budeme počítat, je to 25. kolo. A tohle to se děje už třeba od 20. kola, od 19. jo? Trvalo 3 sekundy penalizace za cutting corner. Coldix pitech? Nebo ne, rozjebané klídlo. No, tak toto je velice zajímavá věc tohle. Já budu sledovat Michala, jo, protože on právě jeho NPCčko předělo extra. A víte, jak to poznáte, že to je NPCčko? Protože šlo na dvojku. Je to neuvěřitelný, že prostě to. No což, budeme se koukat, mě fakt zajímá ten internet, či já překliknu. Toto je fakt. What? Jak jako minus 100 sekund. Co to je? Michal stojí. Michali, já mám otázku, co se to sakra děje? Jak jako, že jsi DNF, co se stalo, Michali? Toto je jako fakt zajímavý tohle z toho. Tvoje Wi-Fi je pík. To je jiný víří. Tvoje Wi-Fi je pík. To je, já tady to nepochopím asi. Jirka je pásej, co se to děje, tohle to já. Ne, dobrý, já dneska už nemůžu. Pane bože. Michal, no dobré. Máme poslední kolo, Troll vede, Mexter za ním, Čermis taky. To jsou tři lidi, kteří budou o titul, dá se říct. A Coldix je 4. Bez křídel? Absolutně. Jak já tam s Čermis baterkou? Úplně prdeli. Nepouštěj ho zleva. Šikovný kluk. Myslím, že ani jeden nemá baterku. Mexter předjíždí Trolla. Čermis si drží své 3. místo. A Mexter je na poslední cílové rovince. Zatáčka. A Mexter je výherce velké ceny Las Vegas. Troll 2. Čermis 3. Čermis měl penalizaci, Coldix 2. Čermis 3. Troll 4. Mexter to vyhrál, Jirka je 5. a Paverix je poslední, 6. Což toto není vůbec špatný. Michal Broš, ten měl 90% závodu, podle mě, že ten dostane body pro McLaren. A je rezervní jezdec, takže jako ono. Nic toho. Trollo, to jsem na straně. Já jsem si všiml, ty penalizace se neměl. Třeba líto mi to je Trollo. Ale pořád myslím, že Abu Dhabi asi budeš moct ještě bojovat o titul, jestli se nemýlím. Nevím, dneska spočítáme body a uvidíme, kolik lidí bude moct fajtit o titul. Souhlas. Jo,
Tak jo, dámy a pánové, děkuji, že jste sledovali toto velice dobré vysílání, neboli Karel Grand Prix. Dá se to takhle říct prakticky, ale to nevadí. 48 minut tady se mnou, hodinu a 8 minut, což to je neuvěřitelné, že jste vydrželi kor se mnou. Takže já děkuju a příští týden, neboli víkend, na velké ceně Abu Dhabi a zjistíme, kdo bude první člověk v KRL, kdo dal titul. Tak jo, dámy a pánové, hezký zbytek večera a čajku.